Demoverze internetového bankovnictví se hodí při výuce finanční gramotnosti a nebo když chcete někomu, kdo ještě třeba bankovnictví nemá, ukázat, jak taková věc funguje. Můžete využít třeba demoverzi George, kterou nabízí Česká spořitelna. Na stránkách České spořitelny kliknete na tlačítko Hledat a napíšete Demo. Tady už se vám v té nabídce rovnou Demo George nabídne a chová se to podobně, jako když se přihlašujete do toho ostrého účtu. Kromě toho můžete třeba využít demoverzi internetového bankovnictví Komerční banky. Tam funguje přímo tenhle ten odkaz, který máte v popisu videa.